Čus, jsem zpátky s novým videem a dnešní den je docela velký, protože konečně vám budu moct ukázat projekt, který jsme připravovali posledních pár měsíců a je to něco, na co se hrozně těším a jsem rád, že jsem tuhle příležitost dostal, takže pojďme na to. No a my jsme dneska v bikeparku Kopřivná, kde budeme stavět novou jumplineu, která samozřejmě na konci bude otevřená pro veřejnost. A dneska konečně nastal ten den, kdy se začne stavět a kdy se poprvé kopne do země. Vlastně ta nová jumplina tady bude stát, bude to takovej pohrobek té stávající gapliny, takže ten začátek bude i docela hodně podobný. Na začátku bude asi nějakých pár boulí, taková rytmická sekce, tam to ještě nemáme úplně přesně vymyšlený. Vlastně celý ten proces tady je samozřejmě takový jako kreativní a je to trochu freestyle, takže půjdeme překážku po překážce a tak, jak nám to tam vyjde, tak vlastně podle toho budeme vymýšlet ty jednotlivé skoky a ty jednotlivé překážky. No a tady teďka už začínáme se stavbou toho prvního skoku, který předtím byl takový spíš posílák do dálky, ale chceme, aby vlastně všechny ty skoky měly hlavně velký odrazy, aby to bylo všechno macatý. Takže tady bude takový kratší skok, předpokládám, že bude mít někde kolem tak 4-5 metrů, ale mělo by to mít prostě velký odraz, minimálně třeba 2,20 m, aby to bylo trošku pořádný. Takováhle stavba už je samozřejmě docela velký projekt a nevím, jestli si všichni dokážou představit, co všechno zatím stojí. Už jenom ty stroje, které tady máme. Máme samozřejmě tady jeden bagr, který je přímo na tom trailu, který staví. A pak máme další bagr, který vlastně plní demper, který nám přiváží tu hlínu přímo na místo. Vzhledem k tomu, že jsme samozřejmě v lese, tak tady se nedá kopat do země, takže všechna ta hlína se musí přivést. A ten objem je docela obrovský, protože chceme fakt, aby ty skoky byly velké. Kouďáku! Tak ale jemu to dělá dobře. Tak, já nechápu. Právě teďka jsem tady udělal značku, kde by zhruba měl být dopad na tom prvním skoku, který nakonec jsme trošku promysleli jinak. Bude to takovej mírný step down, protože ten terén nám tady nedovolil jít úplně tolik dolů, ale ten progres za první den byl nakonec docela velký. Nejdřív ten začátek té stavby samozřejmě byl takovej nejistý, ale nakonec máme v podstatě připravený už začátek, dvě boule, které budou na srovnání. Odraz už máme v takovým 80% stavu a Aleš už tam připravuje ten dopad, takže věřím tomu, že dneska bychom měli minimálně ten první skok dát celý dokupy. A pak tam máme klopenku, další skok, takže na to se půjdeme podívat ještě potom. Říkal jsem si, že by bylo dobré možná ještě trošku přiblížit nebo vysvětlit, co je cílem téhle stavby. Tak já jsem už delší dobu měl tu ideu toho, že bych rád postavil nějaký jump trail v bike parku, protože mám pocit, že ten typ toho trailu, který tady teďka stavíme, u nás ještě trošku chybí. Když už jsou někdy nějaký jump traily, tak většinou tam není úplně tolik materiálu, ty skoky jsou takový nízký, spíš takový posíláky. Takže tady to budeme tlačit trošku víc do takového dirtového stylu, ale pořád samozřejmě tak, aby se to jezdilo hlavně na velkých kolech. Vole. Nesnáším tady tu lopatu na šejpování. Nenávidím.
Možná je to takový jako postižení, nebo že lidi, kteří třeba nikdy nic nestavili, to nechápou, jaký jsou v tom prostě v rámci jako toho malý rozdíly, ale potom na to šejpování, že když člověk chce to dát opravdu do toho přesného tvaru, tak když na to není zvyklý a tady ta lopata je, že jo, taková kulatá, tak s tím se placatý tvary dělají fakt blbě. Teďka zrovna tady jsme diskutovali nad tím vlastně, jak dlouhej by měl být ten další skok. Není na to žádný výpočet, není to žádná věda, je to fakt všechno o nějaký osobní zkušenosti a o tom, že jsme každý už viděli prostě tisíce skoků. Tady v této situaci máme ten první step down někde lehce přes 6 metrů, ale ten druhý skok bychom chtěli, aby byl spíš takový trailsovej, prostě prudkej docela odraz, trošku step up doufáme. Takže si myslím, že tady to nebude o moc delší, spíš možná malinko kratší, že budeme někde na 5,5, maximálně 6 metrech. A fakt jsem tady okolo toho chodil teďka 20 minut, koukal jsem na to ze všech stran a snažíme se to odhadnout. Samozřejmě potom, až při tom testování se ukáže, jak dobrý byl ten náš odhad. Samozřejmě věc, na který celá ta stavba v podstatě stojí a padá, je ta hlína, z kterých se ty skoky stavějí. My vlastně tady máme dva druhy hlíny. Jeden druh je vlastně ta hlína, z který stavíme všechny ty základy, ve který, jak vidíte, je docela dost různých kamenů, sem tam je tam i nějaký jiný bordel, ale ta hlína jako taková je fakt docela dobrá, je to taková jílovka, takže se to hezky pojí a ty základy budou dobře držet. Ale pak tady máme ještě jeden druh hlíny, což je vlastně tady ta katrovaná hlína, což znamená, ta hlína je přesytá do frakce 2 cm, to znamená největší vlastně kameny by tam měly být 2 cm. A z toho se vlastně potom dělá všechny ty povrchy a tam už je vlastně vidět, jak potom se to dá vyleštit a takhle bude vlastně vypadat celý povrch toho trailu, což je naprosto geniální. Ta hlína, to je něco takového, co mezi dirtařema je docela velký téma, samozřejmě každý ten druh hlíny má trošku jiný vlastnosti a je to něco, o čem my se dokážeme bavit prostě hodiny a hodiny, takže tady je to fakt dobrý a myslím si, že na tom výsledku to bude hodně znát. Začíná to vypadat dobře. Vypadá takový to, že jsi tady furt okolo toho chodil, okolo toho, že jo, dopadu a furt na to prostě koukáš, ale teďka vlastně, když je tam ten odraz, tak teprve teď si to jakoby dokážeš představit, jak to, jakože tu představu jsem měl od začátku, jak by to mělo být a zhruba tomu jako věříš, ale teďka, když to konečně vidíš, tak si říká, jo, ty vole, to asi, to by jako prostě mělo plus minus vyjít, no. No, uvidíme. Takže máme za sebou první 3 dny stavění a já jsem naprosto nadšený z toho, jaký progres jsme byli schopni udělat. Máme hotovou první rovinku s boulema, tenhle ten první step down, který bude vstupenkou vlastně do celé té liney. No a dneska jsme byli schopni dotáhnout celou tuhle tu první zatáčku a nakonec dne dokonce i odraz druhého skoku, který by měl být první takový opravdu trikovatelný, dobrý step up. A chtěl jsem říct, že já mám pořád pocit, že to tady vypadá někde jak na Novém Zélandu, naprosto úžasný prostředí, takže fakt se nemůžu dočkat toho, jak ta lajna bude dál pokračovat. Jednu věc, kterou jsme tady taky zvládli, je tenhle ten odvodňovák. Původně jsme tady chtěli natáhnout klasickou trubku, ale myslím si, že tohle vypadá nakonec mnohem líp. Pro dnešní video už to bude pomalu všechno, ale tohle je samozřejmě jenom začátek delší série stavby celého tohle trailu. Takže čeká nás toho ještě spoustu. Teď jsme tady zrovna v místě, kde v docela blízký budoucnosti bude stát snad největší skok celý tyhle liney. A je to zajímavý vidět to, že teďka tady zatím nic není, ale já už tady samozřejmě vidím ty tvary a to, že tady bude stát opravdu velký masivní skok. Takže na to se můžete těšit příště a pro dnešek už je to úplně všechno. Mějte se pěkně a
Čus!